Našelší, ale! Je, já jsem se otevřela. No to snad ještě. Povinná literatura. Ale já si fakt ale přijdu jak ve stanu bar, tak tam tady takhle budu spát, holky. Ale vy se ani nevidíte ty verce, co jste jak udělat. Takhle budu spát. Ty pičo. No hele, já, furt jako, nakřivo, ty já na tebe chci teď to natáčíš. No jo. Ty to natáčíš. Ty vole, že mi vidět celou prdě, mami tu nenatáčí, vole. Ale tady bych měla bych jako ten stolček jako na táboře, takhle víš? Uděláme. A co? Ty tašky, vole. Z toho. Tak takhle, hele, víš co uděláme? Počkej. Uděláme tady hromádky. Tak už máme stoleček. Deska. Náš stůl. A bára s močou stvořili stůl. To je v prdeli. O 7 hodině řekla Monča, budíš vodka. Budíš vypálení bacilu. To bude, ty vole, teď božíš náš stůl, ty kráva. Já se tady připadám, jak ty vole. Hele, Kiko. No ne, no pomoc. Rusáci. Co to je konec? Co to tady je jak ve stanu na táboře? To jo, ty to jo, no. Ale, jestli přijde jak v kajutě nějaký, jaký limon. Jsme na vodě. Báro, na rovník nem pobrá. Tohle budu nosit na oběd, abych se nepobrindala. Jo, už se stalo můj jaký ty rusáci, ty vole, poznaj to. Ty veselé, budu dělat při obědě. A malá udělá do sebe. Do sebe. Jak to má být narovnaný, tak? No ty jsi asi blbá, má to lehčí. Můžete si je předávat do těch podlouhlých skříň? Počkej. No. Dobrý. Krásný. Ok, nedáme si nějaký cedule na dveře. Kajuta 1, kajuta 2. Zahraní tábor číslo. Vyhlazovací. Pišpulínky, ty vole. Pipinky. Holky, já mám nápad. Porada, pojďte sem. Pojďte do pojistní číslo 1. Pojďme do největšího pokoje v celém karavanu. Ale porada. Každý takhle pokoj, jak tam jste, si vymyslete název, jak se budete jmenovat, jo? A budeme jak na lodi. A budeme se tak jmenovat, jak rychlý šípy, ty vole. Rychlá nožka a takhle, ty vole. Tak my jsme kazišuci, vole. A já se zbaluju na náčelníka. Když já jsem vedoucí zájezdu, já mám seznat. Tak já jsem Karel a ty jsi Karel. Pojďte dávat přestávky a počálky, vole, no. Doufám, že vracíte ty počálky do těch skříní, vole. Ty vole, jak se to mě navala, mně se chce